na konci je to respektovaný výsledek, ale my jsme ten potenciál, co měli jsme, to máme. A já myslím, naše zkušenost bude náš zemi točit doleva a to bude drahé, ale když koukám, jak ty mladí lidi volali, potom já jsem velmi optimist, velký optimist, co bude náš budoucnost. Protože teď máme takové lidi, že já jsem jistě za 5-10 let Češi bude volat úplně jiný. A možná to potřebujeme. Občas člověk je jenom chytřejší, když on je v prdeli. Děkuji. Děkuji panu premiéru. Já děkuji. A já vám podám ruku, můžu? Děkuji. Děkuji. No a konečně další.